Dobrý den, vítám vás u další procházky Husického muzea v Táboře. Tentokrát se společně projdeme po viditelných pomnících Nového Města. Provázet vás budeme opět já, Jitka Vandrovcová, a moje sestra Lenka Vandrovcová, která v současné chvíli drží fotoaparát, ale ta se vám za chvíli představí také. My už začneme rovnou naší procházkou. Prvním pomníkem, který tady za mnou vidíte, je bronzová socha herce Jiřího Hrzána. Je to v podstatě nejmladší pomník tady v Táboře, protože byl odhalen 22. října 2019, takže v loňském roce. Proč je Jiří Hrzán tady na zítce gymnázia Pierre de Coubertin? Je to na snadě, protože Jiří Hrzán se tady v Táboře narodil 30. března 1939 do rodiny zahradníka Jaroslava Hrzána. On měl své zahradnictví na Soběslavské ulici. Bohužel ani rodný dům, ani to zahradnictví už bychom dnes v Táboře nenašli. Jiří Hrzán navštěvoval zdejší gymnázium, takže proto je jeho socha umístěna tady. Je to mírně nadživotní socha Jiřího Hrzána. Je zajímavá, je v pohybu, protože Jiří Hrzán byl opravdu pohybově nadaný. Od malička rád sportoval. V podstatě i ta jeho sportovní průprava mu pomohla k divadlu, protože se ho vyhlédl T.M. Burian a angažoval ho. Jiří Hrzán po absolvování gymnázia odešel do Prahy, vystudoval Divadelní akademii muzických umění. Celou řadu let působil v činoherním klubu. Vedle toho, že působil u divadla, tak byl vlastně i televizním a filmovým hercem. Určitě ho všichni dobře známe z komedie Drahé tety a já, kde se opravdu to jeho akrobatické mistrovství a pohybové nadání projevilo. Jiří Hrzán zemřel v roce 1980 na následky pádu z okna, když lezl se svojí přítelkyní do 5. patra. Za pomníkem stojí Sdružení Hrzán sobě, spolufinancován za podpory města Tábora. Autorkami sochy jsou Markéta Melkusová a Lenka Melkusová Stašková. Odhalení tedy ještě jednou říjen 2019. Teď se přesuneme kolem budovy gymnázia, která byla otevřena v roce 1906. Před tuto budovu tam už nás čeká další pomník první světové války, ale ještě předtím bychom rádi zmínili dvě pamětní desky, které se nacházejí v Ústecké ulici. První z nich se nachází na vile Vlasta, která je na samotném vršku Ústecké ulice u Křižíkova náměstí. Tato mramorová deska připomíná otce a syna Vicpálkovi. Starší profesor Josef Vicpálek byl sběratel lidových písní a tanců. Jeho syn Vratislav byl hudební skladatel. Tuto desku iniciovala obec Baráčnická a na jejich domě ji odhalila v roce 1967. Trochu dále v Ústecké ulici na domě čísle popisném 637 je granitová pamětní deska Richarda Kusína, který pracoval v pojišťovně Slávie a psal odborná díla stavitelského prostředí, a tato deska byla odhalena v roce 1910. My už jsme se dostali na Křižíkovo náměstí, stojíme stále vedle gymnázia Pierre de Coubertina, ale v záběru vidíte lípu Svobody, podní pomník národního osvobození. My vám teď ukážeme, jak náměstí vypadalo ještě před vlastně touto kompozicí. Na horním obrázku si můžete prohlédnout náměstí, tehdy Husovo náměstí, někdy na konci první světové války, takže tam není ani pomník, ani lípa, a pozornější z vás si mohli všimnout, jak vám teď Jitka ukázala, že tu nestojí ani Kino Svět.
Na spodním obrázku si můžete už prohlédnout náměstí kolem roku 1925, protože je tam budova kina z roku 1924, Lípa svobody, která byla vysazena v květnu roku 1919. Možná už v této době pomník stál, jenomže on byl původně umístěn na jiném místě, Křižíkova náměstí, v místech dnešního meteorologického sloupu, což si můžete prohlédnout na tom druhém obrázku. Jitka vám ukáže prstíkem zase. Je to takový ten bílý flíček na spojnici dnešních ulic 9. května Budějovické. Tam byl pomník umístěn 28. října roku 1924, kdy společným úsilím družiny válečných poškozenců, spolku Zora a dalších byl tento pomník od Jana Vítězslava Duška vstyčen a odhalen. Dán městu na neštěstí slavnostní odhalení částečně pokazilo špatné počasí. V spodním obrázku si pak můžete prohlédnout situaci v roce 1932, protože na toto místo před vlastně tehdejší reálku byl pomník umístěn v roce 1929 a v roce 1932 pak byl doplněn o vlastně reliéf s hlavami legionářů a také o dvě bronzové pamětní desky se jmény 165 padlých z tábora. My bychom se teď podívali, jak pomník dnes vypadá, protože jeho osud je poněkud zajímavý. Jednak už to, že se nám přestěhoval, tak i to, že se ta jeho vnější podoba trošku měnila, ale kdo ho zná, tak ví, že vypadá zase úplně jinak, protože v roce 1940 chtěl být pomník rozebrán, socha osvobozeného, kterou vytvořil Jan Vítězslav Dušek podle svého přítele, cukráře Zdeňka Krouška, byla umístěna do jeho ateliéru v Husinecké ulici. Ty bronzové desky, které za chviličku už uvidíte v záběru pod reliéfem s hlavami legionářů, byly v roce 1943 odvezeny do Prahy s tím, že budou rozstaveny na děla. To se naštěstí nestalo. V roce 1945 byly převezeny zpátky do tábora. Rok 43 je symbolický pro Lípu svobody za pomníkem, ta byla totiž v tomto roce pokácena. Naštěstí díky místnímu zahradníku Vavřincovi Lípa přežila, protože on jí chodil tajně zalévat a po válce ze 7 výmlatků vytvořil tento nový strom, novou Lípu svobody, která vlastně ten pomník prvoválečný dodnes je chrání před povětrnostními vlivy. Jinak v této podobě pomník táboráci znají od jara roku 1948, kdy mu tuto podobu dal opět Jan Vítězslav Dušek. Pokračujeme dále v naší procházce o pomnících. Ještě jsem na začátku zapomněla zmínit, že tentokrát máme na sobě roušky, které šila naše maminka Jitka Vandrovcová, paní učitelka z mateřské školy Sokolovská v Táboře. Teď my se budeme věnovat pomníku Josefa Šmahy, který respektive pamětní destička je umístěna na domě číslo popisné 869 na Křižíkově náměstí, kde je kasino, aby jsme se rozuměli, o čem je řeč. Tady můžete vidět, jak vypadá pamětní destička a jak vypadal herec Josef Šmaha. Josef Šmaha zemřel v roce 1915 a k 10. výročí jeho úmrtí byla odhalena tato pamětní deska na popud Šmahova okrsku. Deska je dílem Jana Vítězslava Duška, kterého si také ukážeme na obrázku. Tady ho vidíte v uniformě CK vojáka, protože bojoval v první světové válce a byl autorem vlastně řady pomníků, ať už prvoválečných, tak potom i druhoválečných. A s ním se ještě dnes několikrát potkáme, tedy s jeho díly samozřejmě. Ale teď už něco k Josefu Šmahovi. Byl to český herec, režisér, dramatik, divadelní ředitel a pedagog.
Narodil se v roce 1848 v Karlíně. V podstatě svůj život spojil s divadlem. Jak už jsem řekla, byl opravdu všestranný. Působil dokonce i v Národním divadle v Praze. Hrál i s různými kočovnými společnostmi, ochotníky i profesionály. Hrál nejenom v Čechách, ale i v zahraničí. Dokonce působil ve Spojených státech amerických. V letech 1905 až 1909 pobýval v Bulharsku, kde se podílal na založení tamního Národního divadla v Sofii a stal se jeho prvním ředitelem. Po návratu do Čech žil tady v Táboře v domě, na kterém je umístěna jeho pamětní tabulka. Zemřel v roce 1915 na Havlíčkobrodsku, ale byl pohřben na starém hřbitově u svatého Filipa a Jakuba. V parku, který tam byl vlastně místo hřbitova zprovozněn, tak dodnes najdete desku, která označuje vlastně, že tam byl pohřben. My už se společně přesouváme k budově dnešní České spořitelny, původně palác městské spořitelny, který byl vystavěn ve 20. letech 20. století podle projektu Teodora Petříka, zdejšího rodáka. I tady na té budově si můžeme prohlédnout pamětní desku, která připomíná dva zaměstnance městské spořitelny, kteří byli v podstatě zavražděni v období okupace, Miroslav Posadovský a doktor Josef Kablec. Deska je dílem Jana Vítězslava Duška a byla odhalena na budově mezi lety 1945 až 1947. Teď se od paláce nebo dnešní České spořitelny přesuneme na Masarykovo náměstí k pomníku Vojna a mír, tedy k pomníku, který připomíná druhou světovou válku tady v Táboře. Tento pomník vznikl jako památník Rudé armády, tedy osvoboditelů velké části Československa. Opět jako mnohé z táborských pomníků měl taktéž pohnutý osud, protože v roce 1968, tak i po roce 1990 začal být mnohým místním lidem nepohodlný, protože hlavní postavou pomníku je voják Rudé armády, který samozřejmě vyvolával negativní konotace. Pomník, správně nazývaný Vojna a mír, jak ho pojmenoval jeho autor, sochař Barbažovský, vznikla podle fotografie, na které sovětský voják, který nastupuje do transportu, zdvihá asi dvouleté dítě. Dnes si můžete pomník prohlédnout po jeho restaurování, které proběhlo v roce 2018. Do té doby jsme všichni byli zvyklí na takový zašlý bronz. Dnes je poměrně zelený, takže místo rudoarměc se mu dnes říká dost často vodník. Můžete si prohlédnout, že stojí na žulovém podstavci. Tento podstavec je pozůstatkem ještě staršího pomníku, který vám teď ukážeme. Je to pomník Antonína Švehly, jednoho z prvorepublikových předsedů vlády. Tento pomník byl odhalen v červnu roku 1935, v podstatě ve středu dnešního Masarykova náměstí. Je to opět dílo Jana Vítězslava Duška a na tom vlastně podstavci byste si mohli přečíst Antonín Švehla, sedlák a státník. A právě tuto část pomníku zakoupil výbor pro postavení pomníku Rudé armády nebo pomníku osvoboditelů v roce 1947 s tím, že bude vytvořen tedy podstavec pod sochu novou. V této době ještě se předpokládalo, že památník Rudé armády bude odhalen na
náměstí Prokopa Velikého, nebo také na Píseckém rozcestí, na Pražském předměstí. Tady už se díváte na kladení základního kamene. Můžete si tam prohlédnout dvě data. 10. května 1945 je den, kdy Rudá armáda přijela do tábora, který už byl vlastně osvobozený, protože Němci tábor opustili v noci z 8. na 9. května 1945. A to druhé datum, co tam vidíte, 9. listopadu 1947, je den, kdy byl položen základní kámen právě na tom náměstí Prokopa Velikého. Bylo to při velkých slavnostech 30. výročí říjnové revoluce. Ještě vám ukážu spodní obrázek. Na tom horním jste si mohli prohlédnout například pana spisovatele Koptu. Tady na spodním obrázku poklepává základní kámen bývalý prvorepublikový starosta Václav Soumar, který byl vlastně předseda výboru pro postavení památníku Rudé armády. Krátce před smrtí. Krátce před smrtí, protože on vlastně v prosinci roku 1940 zemřel, takže za měsíc. Co ještě více k pomníku? V roce 1948 po převratu došlo i k, vlastně, ke změnám umístění pomníku Rudé armády, protože vlastně Písecké rozcestí nebylo dostatečně honosné místo pro pomník osvoboditelů. A tak si výbor vymínil, že bude socha umístěna sem do středu města na ještě stávající Rašínovo náměstí. A na Písecké rozcestí měla být umístěna jezdecká socha Tomáše Garrigua Masaryka, která však v táboře nebyla nikdy vztyčena. K samotnému odhalení pomníku došlo 9. května 1949 na stávajícím místě, ale toto náměstí se tehdy jmenovalo již Leninovo od ledna roku 1949 a vlastně na tomto místě se nachází socha dodnes. Byť v roce 1968 po srpnové okupaci ji někteří místní chtěli strhnout a zničit, byla dokonce natřena vápnem. Později ještě v tomto roce byla socha o 180 stupňů otočena za pomoci dopravní značky. Na jeho zbudování se podílela celá škála společnosti napříč politickým přesvědčením. V podstatě každý pracující člověk tehdy na něj přispěl svojí hodinovou mzdou, což se dnes trošku zapomíná, že vlastně lidé po válce žili v euforii, že už konečně po 6 letech mají svobodu. Byť teda ta svoboda se brzy změnila opět v nesvobodu, ale byla to opravdu práce lidí napříč politickými stranami a nejenom táborskými, ale i z celého okresu. Jenom bych chtěla dodat, že vlastně ve výboru pro postavení pomníku byl právě třeba i Václav Soumar. To nebyl komunista, byl to národní socialista, takže opravdu ten pomník byl na popud vítězství a svobody, které bylo dosaženo v květnu 1945. Jediná změna, která se na pomníku udála, je na jeho podstavci. Já ho teď přibližuji, můžete si tam prohlédnout datum 8. května 1945. Původně tam bylo datum 9. května, protože 9. květen byl vlastně den, kdy se ve východním bloku slavil den vítězství. A ještě vlastně nad tím datem byl srp a kladivo. Vlastně do poslední restaurace pomníku tam vlastně ten srp a kladivo byl vidět. Byly to symboly Rudé armády. A vlastně této změně došlo na počátku 90. let. Tím byly poměrně problémy, protože socha byla z politických důvodů v 60. letech prohlášena kulturní památkou, ale poté, co tento status ztratila, tak stejně vlastně o jakýchkoliv změnách na tomto pomníku rozhoduje památkový ústav, protože se socha nachází v, vlastně v chráněné oblasti památkové zóny města Tábora. Teď jsme se přesunuli k budově Sokolovny na křížení Fígnerovy a Tyršovy ulice v Táboře. Sokolovna byla dostavěna na počátku 20. století a zdobí krásné reliéfy jejich zakladatelů Tyrše a Fígnera. Nás ovšem dnes zajímaví právě ty pamětní desky, které se nachází po
stranách vchodu do Sokolovny. Jsou to vlastně pamětní desky věnované obětem členů Sokola z první světové války vlevo a druhé světové války vpravo. Obě dvě desky byly odhaleny v roce 1947 během oslav vzniku Československé republiky. Je zajímavé, že pamětní deska se jmény obětí Sokola z první světové války byla poprvé odhalena už v roce 1926. Samozřejmě, že ne v této podobě. Nevíme, jak ta deska vypadala a byla odhalena uvnitř budovy ve dvoraně Sokolovny. Tyto desky, které zde můžeme dodnes obdivovat, jsou opět dílem Jana Vítězslava Duška. Vkládají se z bronzových reliéfů a mramorových nebo žulových desek se jmény obětí. Oběti první světové války jsou muži, vojáci, ať už CK armády nebo i legionáři. Oběti druhé světové války jsou jak ženy, tak muži. Byli vlastně jednak popraveni nebo zemřeli v koncentračních táborech z důvodu, že byli členy Sokola, působili v sokolském odboji nebo i v dalších odbojových organizacích, jako třeba Obrana národa, protože si tam můžete najít jméno plukovníka Fukatky, který byl velitelem zdejšího 52. pluku. Dále tam můžete najít také jména obětí takzvané společnosti Grand Hotelu, osoby manželů Krbecových, manželů Hákových, pana Kučery a pana Čecha. Těchto šest lidí bylo popraveno 11. června 1942 na táborském popravišti na bývalé Malorážkové střelnici. Je otázkou, proč tedy byli všichni zatčeni. Bohužel byla doba smutku státního ze zavražděného říšského protektora nebo zastupujícího říšského protektora Reinharda Heydricha, takže v té době se oslavy nebo vůbec setkání někde na veřejnosti nesmělo konat. Dokonce i udal zdejší udavač František Zámrský, všichni tedy skončili 11. června na popravišti. Tam byste se mohli opět setkat s jejich jmény. Teď už se procházíme po ulici 9. května kolem Květova domu, kde je další pamětní destička připomínající rodinu Květovu. Tento dům, před nímž stojíme, rodina odkázala sestrám z řádu premonstrátek, které působily jako ošetřovatelky ve zdejších táborských nemocnicích. Takže na památku této rodiny byla odhalena pamětní deska. My se přesuneme teď společně na Husovo náměstí. Teď jsme se přesunuli na Husovo náměstí, jednomu z nejmladších táborských pomníků, takzvanému Nezapomínku. Můžete si prohlédnout, že je na něm datum 21. srpna 1968, protože upomíná na srpnovou okupaci z tohoto roku. Nezapomínek byl tady před tabačkou, respektive táborským úřadem práce, odhalen 20. srpna roku 2018. Můžete si prohlédnout, že se pomník skládá ze dvou částí. Spodní kámen je černý mramor z Blížné u Černé v Pošumaví a do něj je vklíněn granodiorit, na kterém je tedy datum 21. srpna roku 1968. Autorem pomníku je sochař Richard Rudovský. Ale teď už se přesuneme k Husovu pomníku. Díky němu se vlastně Husovo náměstí jmenuje, protože původně se tu rozkládal Novoměstský park. V pozdějších dobách toto náměstí neslo jméno Františka Ladislava Rígra, ale po instalaci pomníku v červenci roku 1928 bylo náměstí přejmenováno po Husovi a František Ladislav Rígr se přesunul vlastně na dnešní Křižíkovo náměstí, protože to se do té doby jmenovalo Husovo. Cesta k odhalení tohoto pomníku byla poměrně dlouhá, trnitá.
začala v roce 1906, kdy spolek pro postavení Husova pomníku vypsal soutěž. Tehdy přišlo něco málo přes 20 návrhů. Vítězem se stala dvojice sochař Kabeš a architekt Majer, kteří nadále vlastně až do roku 1922 se spolkem spolupracovali. Samotná práce na pomníku začala v roce 1913, protože k odhalení sochy mělo dojít o 500. výročí upálení Mistrána Husa v Kostnici. Jenomže, jak všichni víme, v tuto dobu již druhým rokem byla první světová válka. To pomníkové hnutí vlastně úplně ustalo, protože oba inkriminování páni Kabeš s Majerem bydleli v tehdy ruském Charkově. Charkov je dnes na Ukrajině. Takže spojení bylo přerušeno, pomník odhalen nebyl. Po válce trvalo ještě nějakou dobu, než se oba umělci se spolkem spojili. Jinak mezi tím došlo i k úpravě původního návrhu, kdy vlastně původní návrh zobrazoval pouze mistra Jana Husa, kdežto přepracovaný návrh už byl větší, jinší. Můžete si ho prohlédnout tady na tomto obrázku. Tady ta postava je samozřejmě mistr Jan Hus, je největší, nejvyšší, a doprovodili ji další čtyři postavy, ta jedna je tam trošku v zákrytu. Mezi touto čtveřicí se nacházeli kněz Václav Koranda, Janžiška Strocnová, Petr Chelčický a Prokop Veliký. Ani k realizaci tohoto pomníku nedošlo, což jste si mnozí z vás už ze záběru prohlédli, protože s pány Kabešem a Majerem spolek nakonec smlouvu rozvázal v roce 1922 a opět se spolek dostal před... Já bych jenom dodala, že právě sochař Kabeš zemřel, takže vlastně i kvůli jeho úmrtí nemohla být socha realizována. Takže samozřejmě spolek byl opět postaven před problém, jak stvárnit pomník Jana Husa a komu ho zadat. Nakonec bylo rozhodnuto, že bude zřejmě vybráno mezi třemi jeho českými sochaři, Duškem, Bílkem anebo Gabrielem. A jako místo instalace pomníku byly vlastně Novoměstské sady, dnešní Husovo náměstí, i když ještě přesně nebylo určeno to definitivní místo, kde bude pomník postaven. Jenomže poté se do problematiky táborského pomníku dostal památkový úřad, kterému se nelíbilo umístění pomníku Jana Husa tady vlastně u nádraží, a chtěli, aby byl pomník instalován na vlastně dnešním Žižkově náměstí před starou radnicí. K tomu se vlastně celý tábor postavil absolutně negativně, takže dalších 6 let probíhaly takové souboje mezi Prahou a táborem o umístění Husova pomníku v Táboře. Naštěstí pak v roce 1926 památkový ústav od svého rozhodnutí ustoupil a nechal táborským volnou ruku, takže spolek pro postavení Husova pomníku se rozhodl, že výroba pomníku bude zadána bez soutěže chýnovskému rodákovi Františku Bílkovi a jeho pomník bude umístěn tady do cípu Husova náměstí na takzvanou Saharu, kde původně vlastně bylo táborské popraviště. Poslední popravený tady skončil v roce 1857. Bylo rozhodnuto, že tedy pomník bude tvořit jednak postava Jana Husa, ale nějakým způsobem se zde měl objevit i Kozí hrádek, který si můžete prohlédnout na jednom z 5 reliéfů za sochou Jana Husa na architektuře. Možná, že si trošku projdeme a okoukneme to zblízka. Jinak, když poblížeme, co vidíme, tak tu podstavu kruhovou se třemi schodišti,
zhotovila místní stavitelská firma Šimůnek a Neumann. Základ je železobeton obložený žulou. Tato podstava byla dokončena v červnu roku 1927 a 6. července při husových oslavách byl poklepán základní kámen pomníku Jana Husa, do nějž byla umístěna hlína ze zborovského bojiště. O rok později, 6. července roku 1928, byl pomník odhalen v této podobě. Skládá se tedy z bronzové sochy Jana Husa na žulovém podstavci. Já bych tu ráda upozornila na tuto desku. Ta vlastně byla vložena až dodatečně, ta na projektu není, protože když přivezli Husovu sochu z pražské Anýřovy slévárny, tak bylo zjištěno, že o 3 cm přečnívá před tento žulový sokol. Takže tam byla vložena tato deska, která přesah vyrovnala. Když se otočíme na těch 5 reliéfů, které zobrazují, jak už jsem říkala, Kozí hrádek, tak i výjevy z Husova života, tak tuto žulovou architekturu vytvořil místní kameník František Kabeš v roce 1928 a vlastně kromě těch 5 reliéfů jsou tam ještě 3 pylony na řecký oheň. Z druhé strany této architektury, která má působit jako otevřená kniha, je ještě legenda, která byla vlastně na pomník vytesána až v roce 1929, tak nám vlastně tady hovoří o tom, jak byl vlastně pomník instalován, že se to stalo v letech 1927 a 28, že vznikl péčí spolku pro postavení Husova pomníku díky jeho předsedovi, doktoru Pavlíkovi, který se bohužel odhalení tohoto pomníku nedožil, protože zemřel již v roce 1926. A ještě je uvedeno, že tedy tento pomník je dílem Františka Bílka. Teď jsme se přesunuli na první nástupiště táborského železničního nádraží a tady si můžeme prohlédnout hned 2 pomníky nebo pamětní desky, jak chcete. První, ta starší, je věnovaná Tomáši Garriku Masarykovi, prvnímu prezidentovi Československé republiky. Pomník v podobě, jak ho vidíte, je tady až od začátku 90. let 20. století, ale základy pomníku byly odhaleny už 24. května 1934. Konkrétně se jednalo o tuto žulovou desku s tím heslem Tábor je náš program a samozřejmě i s jménem T.G. Masaryka. Tuto větu pronesl tady na táborském nádraží 21. prosince 1918, když se vracel do Osvobozené republiky z exilu a právě tady táborem na své zpáteční cestě projel. Tu mramorovou destičku doplnil v roce 1937 reliéf Tomáše Garrika Masaryka. Ten, který tady vidíte, tam nebyl. Ten je až z 90. let 20. století. Jak ten reliéf od Jana Vítězslava Duška vypadal, bohužel nevíme. Ale každopádně v roce 1937 jsem byl dodán. Za druhé světové války, kdy okupanti se snažili všechny vzpomínky na první republiku československou odstranit, tak právě i Tomáš Garrik Masaryk byl tady odtud z nádraží v roce 1940 odstraněn. Znovu se sem vrátil v květnu 1946. Ovšem únorový převrat roku 1948 nepřál ani tehdy Tomáši Garrikovi Masarykovi a jeho reliéf byl z pomníku odstraněn a byl nahrazen reliéfem Jana Žižky z Trocnova. Podobu pomníku, jak jsme ho mohli vidět v období komunismu, tady na táborském nádraží můžete vidět na neúplně kvalitní fotografii z novin Palcát. Takže vidíte, že reliéf TGM nahradil Jan Žižka. Heslo tady Tábor je náš program zůstal. Ovšem jméno Tomáše Garrika Masaryka byste tam nenašli, bylo tam jméno Jana Žižky z Trocnova, kterému vlastně tento citát, tento výrok byl přisouzen.
Vše se změnilo až vlastně po sametové revoluci, kdy zdejší občanské fórum železničního nádraží přišlo s myšlenkou, že by se mohl pomník vrátit do své původní podoby. V tom jim pomohli i muzejní pracovníci Petr Brátka a Jiří Kořalka. Reliéf Tomáše Garrigua Masaryka, který dnes na pomníku vidíme, tak byste stejný viděli i na pomnících válečných v Dolních Hořicích a Roudné, podle kterého byl reliéf zhotoven. Je dílem mistra Duška. Když se přesuneme kousíček doprava, tak můžeme obdivovat pamětní desku zdejších železničářů, kteří položili své životy v období okupace. Pomník, který tady vidíte, nebo tedy tu desku, tak zhotovil sochař Kohout. Deska byla odhalena už 11. listopadu 1945, takže v podstatě to byl takový první pomník druhoválečných obětí, který tady v Táboře spatřil světlo světa. Tím bychom dnešní naše putování po pomnících Nového Města ukončili, takže máte další tip na výlet za poznání tady po Táboře. My se budeme zase těšit na příští procházku s vámi, takže brzy nashledanou a doufejme i na viděnou.